přestal chodit. A to vítězství borců. Jasně. Hráči, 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 pojďme na kola už! Ano, hráče! Jumbo, couvni! Pojď, za něho! Jo, a který má míru? Jiná pár nechomňa. Dobře, Marťo! Sáře svýho, ale. Gol mám si sáře svýho. Pojď, pojď! Vyveď mu, Fano, běž! Vyveď to, Fano, vyveď to! Kusel nás! Dobré, balón! Dobře! Nebo! To tu lidi rozběhnu, ty netlačou před sebou! Jdeme tam! Juka, hej! Zloda! Dobré balo. Yeah.
Pozor, pojď do klíčky bufy! Jste ho já! Dobře to dál, zpátky to dál.
Ano! Halky! Dobrý, tak... Zára! No duži, ale! Fajn! Jdete to dopředu, kurva! Hej! To bylo to samo, že jo? Počkej, to udržel, jo! Že to obráceně! Já jsem nějaký úplně volný, jo? Udělej mu pičku. Zadarmo prostě nevidí. Musí běžt. Jedno to bylo, že to bylo.